Nejvíc nehod bývá, když se řídíš nevinné řízení. Jo. Hej. Ty pako. Vítejte tady v chemickém ráji Čech. Dělají všechno možné, od benzínu po aspirín. Záluží u Litvínova. Zlý a čpavek. A čpavek, síra. To je zdarma, to je bonus. Síra se dává k tomu jako bonus. Zdarma, stáhnout v okýnko stačí. Tady z plná hrdla. Tak se vracíme z vikariátky. Jo, hezky si to je display. Kde jsi to koupil? A šel.